Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Teďka uděláme to, že zahrajeme nějakého toho Super Conquerora, protože je v shopu za celkem dobrý gold, za cash, 900, ale pokud prostě máte volného litra, pokud prostě máte litra, kterýho si můžete dovolit utratit jako na nějaký dobrý desítce, tak Super Kongu jako není špatná varianta. Za první v tom bundle je strašně věcí, nějaký příkazy, boostery, tohle, tamto. Hlavně Super Conqueror strašně jako dobrý tank, což se pokusím i nějak demonstrovat. Dostal buff boku, má ještě lepší side armor než měl, to znamená, je to strašně silný. Do side scrapu má to skoro neprůstřelnou věž, nebo velmi těžce průstřelnou věž. Je to strašný kladivo. A tady jako doly jsou jedna z nejlepších map, no, na Super Conquerora. Tak to bude aspoň hnedka pěkná ukázka snad. Zahraju asi mid. Okay. Kuba Lewandowski. Myslíte si, že se fakt jmenuje Lewandowski, nebo si to dal prostě podle TPčka? Tak, no, skvělá 907. Jo, a máte prostě britský heše, hrozně moc pene. Jste schopni tím probíjet strašně moc věcí. Bohužel prostě my nemáme tým, no. Jako naše pětáčko hraje takhle. To je pak těžký. Bylo špatné hečko. Bohužel dobrá mapa, ale strašně špatný tým. A jako já se nechci vymlouvat na tým, jo, ale prostě nevím, naše šedovka hraje tamhle, naše pětáčko hraje tamhle. Nevím, animáce mají úplně všechny pozice, důležitý. Nemám absolutně kde hrát. Bohužel. No oni prostě probije, že jo, protože má V za to. Mě hodně chce týpek. To je prohra. Ještě to hraju opatrně, že jo, nechtějí se nechat trefit. Je těžký tohle. Musím si nastřílet nějaký průměr. Něco ke 4000 a asi hrdě umřu. 0,4. Dostanem úplně šílený záda za chvilku. To byla celkem haluspena. To byla mega haluspena. Grill prostě.
To VZ to vystřelilo. Tak. Jsem dead. Já se stínu nabít třeba ještě jednu. Jako bylo by hrozně cool, kdyby na mě najela ta 500 hvěda bokem a já ho rovnul hashem. To jediné mě můžu asi zachránit teďka. Škoda, kámo, držel jsem to. Držel jsem to, co to šlo, já jsem asi měl, byl moc greedy a na mě by se spadla 500 hevina. Nevadí, mám z toho skoro 6 tisíc. Bude to necelých 6 tisíc, 5,8 no. Druhá třída. Dobrá hra, no. Dobrá hra, špatný tým. Škoda. To je škodička tohle. Tak, tady asi, jak jsme na tom s hevinama, máme 3, oni 4. Nevadilo by mi hrát pravou, budeme hrát levou, dobře. Teda, nevadilo by mi hrát levou, budeme hrát pravou, takhle, tak. Nikdy nevíte, jestli tam nepojede nějaký TDčko. Jako abych si chtěl vůbec něco nastřílet. Dobře, špatná rána z mojí strany. Ale mohlo to projít. Ty ještě jsou hrozně vražedný. Ježiš, no, tak teď jsem se zbytečně připravil o ránu možná, je? Tak. Taky jsem si mohl dát záležet na té ráně. Chtěl jsem říct, že ještě mají HPčka, no tak jsem to zakřik trošku. Potřebuji na close a ufarmit to na DPMko. Který není úplně jako úžasný, ale ani jako nenabíte ani nějak hrozně dlouho. Jako budu tu faceovat 3 tanky, jo, okej. Okay. Oh, super konferor, asi věřím. Jeden bounce o té kilo. Bounce o 5-7 heaviny. Ideálně track, nevadí. Tak, otočit se zase na killčo. Tak. Tak, to je farma tohle. No, ještě. Škoda, já jsem kdyby třeba si vybrali tu S-stovku, jak jsem si mohl dát hash, ale nevadí. All good. Tak tady killshot, tady killshot asi už nestihnu, bohužel. Nevadí, pěkná hra. Vypadá to, že si trefil blindem to káčko. Počkej. Jako fakt? Jako fakt? Efficiency. Jo? Mám do něj dvě rány. Když jsem ho tam fightil na tom flanku, tak jsem do něj dal jenom jednu, ne? Takže já jsem fakt trefil tím blindem asi. OK. Přesně proto se vyplatí blindshotovat tady ten cross. Hodně nice. Teoreticky by šlo hrát hrozně dobře město. Tam je sidescrap hull down, strašně moc pozic.
To je dobře, že tě láká to Kongo. Je to fakt dobrý tank. Se spotl bez nějakých 300-400 HP, něco mu chybělo. A jsem ho trefil. No. Tady to TPčko nemá cenu píkovat vůbec, protože se můžu rozsvítit, může být něco vlevo. Protože by, no a to je přesně ono. To je přesně ono. Ježiš, chudák dostal bídu, ale. Tak, jako ideální pozička, mě to TPčko nedostane odsud. Možná na adro i. OK, tak to jsem trošku nečekal, že mě probije. Viděl mi vanu, moje chyba. Tak. Hrozně jsem se bál teď, hrozně jsem se bál, to byla chyba. Jsem zbytečně zariskoval. Přece jen stará. Tak jako když vám vstřílí heš do mantletu, tak... Nemohl snad ani reálně čekat, že mě trefí. Respektive on mě trefil, ale že mě probije, tak. Tady mi neměl dát tuhle ránu. No, tak to značně jako zjednodušilo problém. Minut jsou, no 3-2-1, teď. Tak nic. Tak zničené dělo. Oni mají ještě hápka, ale na druhé straně, tam se nestihnu dojet. Mám 2-6, ještě by to chtěl. Já bych si jak ještě dvě rány rád uroval, ale nevidím to asi úplně pozitivně. Tak můžete si všimnout, že tam mám 10 heček. Respektive hešů. Teďka jsem je úplně moc nevyužil v těch bitvách, ale věřte mi, že fakt jako budete mít situace a bitvy, kdy jste schopni fakt vystřílet klidně 10 heček. Všechny probít. Hlavně když fajtíte třeba nějaký metka nebo heaviny do boku. TDčka do boku. V podstatě cokoliv do boku, cokoliv probijete hečkama do boku nebo na prdel. Skrze tu pena. No, už nestínu tam dojet. Je daleko. Daleko, předaleko. 7-0. A... Nic moc hra. Asi jsem měl hrát tu levou. Bylo tam víc HPček, byla tam ta veka ten typ. Ale, whatever. No takže Super Conqueror. Já si myslím, že to je teďka nejlepší tank z shopu. Já mám Super Kongo radši než Koncepta, skrze ten armor. Ten tank mi prostě víc sedí. Jako jestli máte 25k goldů nebo líťo, nebo 900 volných na tank, který je fakt ale jako dobrý, nebudete litovat. Budete s ním hrozně ounit, pokud ho nějak chytnete do rukou, tak je strašné kladivo. Takže tak, tolik asi k Super Conquerorovi.
Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.